A tamhle dělají kraviny na jávkách a všichni tam sedí a opalujou se, tyhle. Jsme motorkáři, tyhle. Tak pašáci, Seno, pojď sem, Seno. Tohle to je Seno, ten sem jezdí, co zná Javaku, co se narodil, co prostě jenom hrozně let. Řekni nám, pamatuješ si, kdo udělal ten světový rekord 1,7? No, myslím, že jsem u toho tenkrát byl, člověče. Byla to fakt pozměněná sestava, proto říkají ex-Švédi, protože už taky jeden z ex-Švédů už na nás kouká ze zhora, takže proto pozměněná sestava. Ale važte, 1,7 sekundy, bylo to tenkrát strašný, chrostali jim to, prdelima jim to teklo, ale fakt 1,7. A na pocití ještě k tomu, ty no. Tak jedem. Chlapci si to ještě trošku popijou, než to. Hele, teď bych fakt fandil, protože... Ne, žádný, ne, zpátky pivo, zpátky. Nešik. No, jenom kuse. Šik, ty vám to byl pohlavkové ve škole učat, ty. Mám to poblát! Ale chlapci, jsme připravený, Láďa taky, Ozzy taky, tady jde fakt o světový rekord. 3, 2, 1, teď! Přátelé, nejlepší čas doteďka byl 2,95. Myslíte si, že byli rychlejší nebo jo? Bylo to 2,38. To je málo, ale to mě se to cítím. To je málo. No počkej, ale už nejste na ředělce. Jo. Jste se chtěli napít jenom, no. Vy se nemenujete, pijeme zadarmo, ne? Jedem, ať se nezdržujem. Hele, my to zkrátíme, je tady ještě dalších 20 týmů. Na to už nemáme čas, takže máme tady jedny holky, naše holky se jmenujou, takže se připravte pod pódium a teď by měli jít Mufa tým. Máme Mufa tým, zvedněte ruce. Tak šup. To je málo hadiče. Ale než sem dojde Mufa tým, já jsem si vzpomněl, teď jsem slyšel v pátek tady jeden takový vtípek, on je hrozně blbý, jo, ale já vám ho musím fakt říct, protože já jsem se smál, možná to bylo tím alkoholem v krvi, ale jak jde hlava na paralympiádu, jenom hlava, jo, a přijde, přihlásí se, co chceš málo dělat, no já chci plavat, 100 metrů, a jak to uděláš, no ty mě kopneš do vody z toho bloku a já začnu strašně rychle mrskat ušima a právě to přeplavu. Tak prostě to startují, kopnou hlavu do vody, hlava udělá glo a je na dně, že jo. Tak tam skočí, vytáhnou hlavu. Říká, hlavo, ty vole, jsi říkal, že mrskáš ušima a že uděláš rekord a on, že jste mi narazili moc čepici. To je smutný, no. Tak kdo to je? Mufa tým. Odstartujeme to na 3. 3, 2, 1, teď! Vy 55. Není to nejhorší, ale ani nejlepší. Naše holky jsou tu, máme tady naše holky. Máme. Tak jdem, naši holky, pojďte. Odkaď jste, jak se jmenujete, na čem jste přijeli rychle? Další? Další?